Je to rebel! Ahoj lidi, já vás zdravím. Opět u další epizody hry Forest. Protože Šmoula se vrací a rozhodl jsem se, že natočím další díl. Kvůli tomu, že bude, nebo teďko vylezl nový update a je tam zbraň, kterou prostě musí mít. To je moc důležitá ta zbraň. Je to luk, normální luk, ne ten náš ukraftěnej sráč. Normální luk, takže se pro něj vydáme. Rovnou si tam rozjebeme i ten pedometr. Si tam najdeme rovnou, teda, když už. Tak, i rovnou i ten pedometr najdeme a tu tenisovou raketu, jo. Ale, musíme se dostat nejdřív přes tyhle svině. A už tady zbavu ty kundy. Hele, tady jsme skončili, pak jsme šli do toho komplexu, tam nejdem, protože to je jediná pozice, kterou jsem mohl jakoby načíst. Takže musíme nejdřív všechno tady ujebat, upálit. Takže to všechno vemem takhle nejednou, hele, oni tady budou lítat, takže tam mrzkem nějak, ne mrzkem tam molotov, ale máme nějaký bomby. Takže vole, ví kundy, ale já vám něco ukážu, vole, ale bombu, koukej na to, vole, koukej, vole. No, ale takhle dolů jenom, takhle, a krábole, pojď na tu Virginku, ty vole. Byla Armsina teda, no dobrý, to bylo trošku spožděný. Hele, ta Armsina nechcípá, vole. Jak to, vole? Teď chcíp, nechcípne, no, ale jako, ale dá si. Tak, už má, má to tam, teď už, ta čupka, vole. Rozhodl jsem si, že to udělám se Šmoulou, jako, Šmoula je prostě nejlepší, to je jasný, ne. Hele, mám si čumíš, vole, já měl čurák z kroví. Tady máš zmrde, vole. Jeden, vole. A to tady musíme nejdřív vyčistit, protože tamhle u ty helikoptéry máme další zbraň, kterou jsme nevzali. Vlastně, jak bychom ji mohli vzít, že jo, když... Hele, ta Armsina, vole. Čupkona, ty kunda. A samozřejmě, že jsme ji nemohli vzít, protože taky z nového updateu. Ale tamhle ten čumí, jak umí, tak ji nedostane, vole. Tamhle ten vole je spálený pěkně už, tak pojď ty čaky čumíš blbě, vole, ale zase ksef, tak to máš blbý, ty vole. Vlastně všechny musím ujebat úplně k ujebáci, pojďte se, vole, pojď ty čumko, vole, další, vole, zmrtná, vole. Ty vole, on se zase zaplápolal ten zmrt, ty vole, a tam si nařve, ty vole, ona je modrá, takže ono to je na piču, jo, ale já jí dám takhle, kukaj, ale takhle máš, vole, zbaběle ze zora, ty kundo. Tady máš, pojďte zmrdé, vole, čumíš, tady na mě zase blbě, vole. Ty vole, já takhle budu mi čípě, bude to v píči, vole, úplně. Nevadí, vole, ser na šípy, vole. Tu Armsinu musíme ujebat. To už je, hele, už jenom Armsina. Armsino, pojď, vole, ty čupko. Kolikrát ještě, hele, a teď už tě mrdám, vole, už jdu na tebe, vole, ručo, vole, kde je. Ale počkej, já nemusím, já vlastně mám na čtyřce, vole. Ale už jdu na ně ručá, vole, kde je, vole, největší frajer, vole. Největší frajer jde na Armsinu ručně, hele, dívej. Ty vole, už mi dala dobrou ujebu, ty vole. Hele, není, vole. Ty vole, já ji fakt jebnu, jo. Haha, jsem dobrý, ty vole. Hej, no a Roxy je frajer největší, ty vole. A tu nejde, ty vole. Dobrý, ale já to tady oběhnu. Takhle, vole. Tak, pěkně, vyberu si z nich ty šípečky. To je šíp, šíp, vole, kundo, jak si svůj šíp, vole? A, počkej, tady bylo, tady je to svině, tady je další šíp. Jo, a tady máme tu zbraň, jak jsem vám říkal, že ji nemám. Tak tady je mačeta. Tak si vemem, mačeta si bráno. Mrkem na tu mačetu, kde je mačeta? Jo, ona je tady. Vybavit, ukáž. Ale je to taková sračka, no. Spíš na listy, než na nějaký, vole, to. Jo. A můžeme tady rozkuchat tu Armsinu takhle. Ale ta děvka, seru na to, vole. Hele, já hodím si zpátky luk, vole. Mrknu, kolik mám těch zapalených šipů ještě pár mám, a oni jsou hovno, tady nejsou, o, mám 4. Takže by to mělo stačit, já ho budu používat hlavně jenom na světlo. Protože jdeme dovnitř. Jo, že vevnitř, prostě je to tady v sedmičce, všechny tři věci, jak ten luk, tak i ten pedometr, neboli krokometr, plus ještě tam je ta tenisová raketa. Takže si tam zalezem. No a relativně bych ani nemusel svítit, protože... Každopádně jako já jsem to dal na super. Světlost, jako super, takhle a... Ty vole, tady je to v prdeli.
Jo, a ono to pak jde krásně vidět, i když já koukám, že jako, dobrý, s lukem to bude vidět úžasně, jak to koukám do dálky. Za pálným lukem, ale já nechci tohle. A já vám ukážu, jak svítí baterka, vole. Byl to baterka, oni předělali ty kurvy a ty vole, to je taky bomba, kolik mám jednu baterii, ale dívej, ty vole, hej, to je světlo. Oni to předělali, že udělali pořádnou baterku, ale to je baterka, ty vole. Ta teďko žene, to je úplná bomba, ty vole. Hele, tady dole nepotřebujem. A baterku samozřejmě taky nepotřebujem, když schovám. Na to srát, máme to krásný, hele. Koupil jsem si nový, moment, co je to, vole. Nějaká část robota, já jsem ji tady předtím nechal, jo. No nazdar, ty vole. Skvělý. No ale můžu zase zapalovat jak čurák, vole. Tak, dobrý, tak necháme si teda v ruce ta... Ten, vole. No, já koukám, že kdyby někdo spadl náhodou dolů, tak je tady i... Tak je tady i lano, tak je to v pohodě, tak to je dokonce druhý lano, tak to je dobrý. A my potřebujeme lano. Já se teda podívám, co to je tady, ale hovno. To je jasný. Takže se podíváme do záru. My potřebujeme totiž, jo, dáme si medikamente. Takhle, jedničku, vole. Já jsem to nastavil totiž, víte. Tak, já doufám, že máte radost, že zase nahrávám. Už 4 měsíce jsem nahrál ani hovno. Ty vole, ale buď se mi to zdá, nebo mám špatně natočený monitor, no to je trošku lepší, vole. No. Takhle, vole, tam projdem dozadu. Protože tady je hovno. Taký lepky, vole, ty si nechte. No, skákej, vole, hajzle. Jo, koupil jsem si nový monitor, takže už můžu všechno hrát pěkně na vysoké rozlišení. Než na týmí televizi, to byla ale úplně hovnu, že jo. To je teďko nahoře a koukám tam, no, nekoukám, to je no. Prostě mám nový monitor, úplně peckovej, zahnutý monitor a jsem spokojený. Ale já by nevím, kudy mám jít do prdele. Je tady těch cest je víc, jo. Ale jednou. To prdele, vole. Já budu muset znát vytáhnout mapu. Hovno, vole, je tady cesta. Jo, počkej, tady je díra, vole, takže to musím celý obejít, no ty krávo. Z toho se poseru. Nevadí, pojďte, kluci. A já jsem ale ten nebel, vole. Dej mu, vole, tady to, vole. A pojedeme to tudy, vole. Takhle. Přes nějaký sračky. Ale tady mám ohniště, rychle. Kazetu jsem tady nechal, jo, to si děláš prdel. Počkej, je tam nějaký listí. Tak. Kazetu ani nemám, páska s nápisem vedlejší účinky se bráno. Dobře, vedlejší účinky, my potřebujeme tady opatrně proplout. Tak, jemně. Aby nás nespadl ten krápník tamhle. Já myslím, co je pod vodou, je tam hovno. Samozřejmě, že bude zmrzlý jak sobolí hovno. Až vyleze, no už je mu zima. Všechno má probočený ten kokot. No to nevadí. Po jeho ohřejem, až budeme mít čas. Hej, no, okay, vole. Nějaký klacky seber, vole, protože budeme rozdělat ohniště. Možná, že tady někde ohniště bude, asi zapálen. Šíp, tak, pěkně. Počkej, vole, no, to, co to zapaluju do píče, vole, proč to bude tady, já jsem zvyklý předtím, ty vole. Jsem se tady nastavil na ty čísla, tak, abych se tady mohl, vole, rozjebat, ještě jebej, tak, dobrý, vole, se nepřáhněj. Jsi tam luk, vole, ty už nebudeme jebat nic, vole. Už je ti zima, vole, ty čurno, viď, vole, já nemám jak tě zahřát, vole, nějaký lepky tady, k hovnu, a nějaký, nevím, je tam mamrt. Nevidím, mám mrda. No nic moc, takhle jako. Moment, tady to znám. Tady vím, vole, tady udělám ten oheň, vole, protože jinak tady zmrznu jak píča. Moment, ne, tady ne. Kde to bylo? Tady mapu, ne, bečko. Jo, to je ono. Tady potřebuji oheň, vole. Základní oheň, ale už to vidíme, jo. Krásně to jde všechno vidět. Takže já si tady udělám základní oheň. Takhle.
Tak, ohřej se, vole. Čurdo. Tak. Na seznamu přibyla nová položka, tak to se podíváme. Ačko, jo, chceš? Ačko asi těžko, vole, dej mi tam Bčko. Tak, zatím se budeme ohřejovat. A tady nám přibyla nová položka. Najdi Timiho, najdi jeho jídlo, uvařil, postav obranu, dostan se do závrtu. Dobrý, to nic, ale máme tady nějaký píčoviny. Nějaký pasti, vole, no, co mi to tady blíká, vole? No, to jsou vlastně nějaký novinky, počkej. Past na králíky, co tam bylo? To je jasný. Drastoky, vole, tyhle tam byly. No, pak jsou čluny, vole, to co to je za tělo, to nejsou čluny, tohle ty, vole. A je to tam, pas s houpajícím se provázem, to nevím, pas pro... To je to tady nebylo, nějaký katapult, ty, vole. No, a pak už jsou čluny, vole. Jedno, podíváme se, co máme, máme tady, vole, nějaký... Nějaký bestiář. Jasně, Cowman, Arsina, Baby, naši vole, krásný potrati, vole, hajzli. Nějaký srašmejdi, ale nemám tady ještě furt Virginku. A třeba, hele, ten má to má 4 stránky, tak to je super, máme tady označený. B, Cruz, už jsi ohřátej, vole, hajzli. Měl bys, vole. Protože jak to je v prdeli, musíš se ohřát, ukáže ti zima. Není ti zima. Dobře, vole. To je dobře. Počkej, vole, kde ono to bylo? Já vím, že tady byly zmrdí, vole, tady se někudy jde do důle, do zádu, do prdele. Tady to není. Ne, tady ne, tady ne. Já vím, že někde tady, vole, se jde pro pedometr. A bacha, tamhle, vole, Virginka, nějaký potratí, ty, vole. To, kurva, já mám hovno, vole, tady, počkej, já mám nápad, vole, já vám něco ukážu. Oni totiž udělali úplně nový zaměřování, hele, dívej, vole. Teď mám tu Virginku sejmu jako hodno, ty vole. Kde je ta děvka? Tamhle je ta svině, hele. Prásk, Virginka, to vedle, jo. Si děláš prdele, nebo ona snad, ona snad ty vole nechcípla. Ty vole, a machouni, vole, utíkej, vole, běží za tebou Virginie, vole. Kde je ta, kde je ta kunda, tamhle, ty vole. Potrati tady skáče, jo, ty vole. Mám mrdí, vole, mrňavý. Ty vole, mám boby. Kurva, ta Virginka zase jde do píče, vole. Tady je druhá, no kurva. A tebe sejmu, ty děvko. Potem má ty svině vedle, vole, asi. A zase jsem se, kurva. Ty vole, kolik je tady těch kund? Ty vole, jak na mě jde, podívej, ta svině vedle úplně, ty vole. Jsem ty svině, vole, tě dostanu. Ty vole, já jsem, vole, pojď na ní, ty vole, má skáče tady, ty vole. No, ty děvko, ale dostala dobrou, a úplně vedle jdu. Solek. Co si to myslíš o sobě, ty děvko? Doufám, že tady najde na mě někde z druhé strany ta svině. Ne, tady dostaneš do lepky, vole, hele, nehybej se. Tady máš. Cípla, hovno, ty vole, má ta svině furt žije. Tak teď cípneš. Jo, je dole. A tamhle mám mrt, vole, toho se jmu normálně, vole. Toho mrdám, vole, sekiru, vole. No, co mám na dvojce? No, já mám, no, no, to je ono, to přesně potřebuji na dvojce, vole. Já jsem si to říkal, vole, že tady bude něco speciálního, vole, tady na to mám mrda tady, ne, hele. To je mrda, vole, hejtle. Ty vole, ta Virginka dáme. Tady taky po mně, vole, určitě, pojď, ale, pojď ty čupko. Ty vole, on nějak vydrží ten zmrt, vole. Kurva, co je motorovkou na tebe, ty vole, a ty, hej, kde jsi? Pojď sem okamžitě, hej, prce. Ty vole, teď se běl. Máš boby, vej, vole, pojď sem, teď se spíči. Teď ti dám, vole, na zmrdě, vole, já jsem ti to říkal, vole, mě znovu si zahrávat nebudeš, ty vole. Kurva, co tady máme, máme hovno. Hovno. Virginku je můžu rozjebat. Jak je, vole? To nic není. Nevadí, vole. Ale já vím, co je tady dole, vole. Já jsem přesně potřebuji asi jít, vole. Já jsem musím hodit na sebe vibrýtr, vole. Dobrý, vole. Hoď si tam, vole, třeba tu sekiru. Vibrýtr, vole. Máme ho plnej, doufám. A, tak tady to není, vole. Tady to není ten vibrýtr. Ne, tady to nebude. Možná tady? Tak tady to taky není. Někde se dá tady potopit, ty vole, já nevím kde.
Že by u tý Jaruzely... No ta Virginka vlastně. Lapa je na ní, ty vole, potratil jich po mně ty kundy. Hele, tady se nedá potopit, ne, vole, ale utěč, vole. Ty vole, já tady budu půl hodiny, ty vole, než... Tady něco ujebu, ty vole, jej tam tu motorovku, ty vole. Ale na tu Virginku, vole, musíme jí dát, ty vole. A nebo ji prostě oběhnem, vole. Já to jinak nevidím. Někde se tady dá potopit, já nevím, tudy kde. Jako vím, ale nevím. Někde tady. Jo, tady to je, vole. Prásk, ale dolů, vole, až zle. To bylo ono, to je ono. A dobrý, našel jsem to. Jsem prostě nejlepší. Ale po turbu, vole. Fasa zamlek jak svině, vole, ty kundy malý. Je ti zima, už jsem mu zima, ty vole. No furt jeme zmrzlej, tak co bolí hovno. Tam budou určitě nějaký mamrdi, vole, na mě čekat ty kundy. No, ej, potřebuji nahoru, vole, už je mi klendra, vole, máš hlad, ty vole, zima mi je, vole. Kde je tady výles, vole. Vidím hovno, vole. A mi mám světlo, vole, mám na piču, vole, to světlo. Ne, ale tady určitě půjde vylít ven. Ukaž, co to je. Nějaký flašky. Hovno. No tak, kde je ten výles? Ah, tady. Dobrý, vole, teďkom kvůli tudy zudy. Ty vole, zmrzne, vole, ten čurán. Tady, to je ono. To je přesně to, o čem mluvím. Tak, moment. Já mu nejdřív udělám oheň, jestli tady nějaký, ale oni tady možná budou mít oheň ještě, vole. Svoj to, počkej, sundej ten rybrýtr, vole. Unekryptr, ono. Zapásí ten luk, tak, pěkně. Opatrně, vole, a nějaký zbytky, vole, vánoční, nebo co, vole. Mají tady v ohniště. Dobrý, vole, už je ti teplo, děvče. Ano, dědečku, mrazíčku. To je tak krásný. Dobrý, tak pozbíráme, co můžem. Nějaký kacejky? Není tady nějaká svině? Máš žízeň, máš hlad. Počkej, jestli máš hlad, dostaneš rybu, vole. A jestli máš žízeň, dostaneš, hele, čistou vodu mu dávám, jako jo, pozor. Čistou vodu. Fakt úplně nejčistší, úplně piju. Piju do vata. Tady jsou nějaký fléry. No, který samozřejmě nemůžu zebrat, ale máme tady nějaký... Ne? Co to bylo? Munice? To staré, jasný. Hele, co to je? To je ten luk, ty vole. Já jsem věděl, vole, že to najdu. Tak lidi, luk už vidím, ale hledujeme mu. To je ono, ukaž, tady je. To je krasavec. Čekaj, já si ho hned zkombinuju tady, vole. Se svým baťohem, vole, kde mám. Kombinuj, vole, kombinuj a já mám pocit, že na trojice, že to dáme na trojku, vole. Tak. A ukáž trojku, ten luk, no, to je bomba. To je tak krásný, vole. Počkej, já jsem vrknu, tady jestli ještě něco není, hele, nějaký medikament, druhý medikament, další medikament, počkej, tak ještě jeden sežeru. Ať můžu zjít tenhle, kdyby náhodou, tady ještě jeden dobrý, takže to nepotřebuju. Co to je, nějaký hovno? Hovno, to není hovno. Nějaká mrtka malá. Ale tady máme nějaký buzny. Skvělý, tak si uděláme ty zapalný šípy a můžeme se moc používat. Aspoň luk. Počkej, já mám nejdřív ohřeju. Pořádně ohřeju. Tady nějaký ečko, nějaký klacejky ještě. Klacejky se hodí. Tak. Ale jsou další buzí. Ty vole, tady je zásoba. A už nemůžu buzí, jo. Počkej, nabijem. Nabít a potřebuji ty šípy, vole. Uděláme hodně šípy. Tak, to je ona. Hej, kombinuj, vole. Na co čekáš, vole, zahmí nebo co? Hej, šípy, vole, kombinuj. Tak, ještě jedny. 20 šípů mi měl stačit. Tak, počkej, máme ty buzí. Tady jedna buzí. Co se máme, nabit to máme. Počkej, já ještě jdu ohřát, vole.
To musí mě někdo zapalit šipy, tak. Co je tady ještě? Kolejde. To jsou nějaký zbytky jenom, no. A to omrknu. A tady se je hovno, asi budu muset zase zpátky znovu. Tam tudy. To je lidi, luk máme, ale je úplně pecka. A úplně uvidíme, no. Zapálit. Taky jde zapálit. On je silnější každopádně. Hele, takže zase rybítr a musím zpátky, vole. Tak počkej, vole. A hop. A jdem. Dělej plav. Neboj se. Tam na tebe čeká jenom Armsina. Která ti samozřejmě nechce ublížit, protože jsi hodnej kluk. Musíme níž, tak. A můžeme plavat. A doufám, že plavu správně. Abych vyplaval tam, kde jsem předtím byl. Že se může stát, že vyplavu úplně někde jinde. A tak to se na to nechci, že? Aha, tam je vyraz. Fuj. To ukáž. A tady vyplavu, ty vole, mě bude čekat Armsina, vole, ta děvka. To říkám, ty vole, to je vržinka, vole, pojď na ní, na tu kundu, vole. Už tady na mě čeká, ta svině. Ale ti najebu, vole, svým novým, vole, super zápálným lukem. A už je mu zima, už zase mrzne ten čů. Hej, on nemůže v rybítru, ty vole, střílet, nebo co? Hovno, vole. Jo, ale to střílí úplně jinak, takhle, ale, ty vole, teď nevím, jak se s tímhle míří. No to musím nejde přijít, vole. Ale je tam, ale dneska, paní dostala dobrou, vole, běhá tady, ty vole, jak motorová myš, vole, jde po mně zase to svině. No, co si myslíš, dá ty děvko? Ty kundové dám, vole, rychle pryč. Kde seš? Čumíš na mě jak pinda, ale prásky, vole. Ty vole, dobrý, ne? Ten je dobrý tenhle luk, ty vole, dobře, jako. Hele, a zase už je tady, jo, chtěl mě dát, ty vole. Tak ta svině nechce chcípnout. A ona chcípne, já jí věřím, ale ty svině vypadí. Fuj, ty vole, no, už je těžší, že jsi mrtvá. No ty vole, koukej chcípnou, ne? Na co čekáš, takhle, vole? No, zjebni. Ty vole, no už mě sereš, pojď sem. Už to dodělám, vole se kyrto. Skonč. Kde jsi skočila? Takhle blbě nahoru, ty vole, jak Spider-Man, ty vole, běž do píči, ty kundo. Ty vole, dobře mi mrzla. To si dělá prděl. To si dělá prděl. Ty vole, já už tady leží. To si dělá, no to si děláte prděl, ne vole. To jako fakt jo. To jako fakt jo. To jako fakt jo. Kurva, já se na to vyseru. Jako mám všechno, ale vole, já byl tak daleko, ty vole, teď abych tam doběh, ty vole, jak to bude to lotovat. Nezaběhnu pro ten pedometr skurvenej. Hele, jde, beru to tady, vole, aspoň, dej mi tam, vole, tohle. Aspoň nějaký baterky, vole, by tady byly do píče. No, vole, to se bere medikament, vole. Ty vole, no, no tak kunda mě doma sejmula. Ještě medikament, vole. Dej, seber to, vole. Kurva, svič, hajzle. Musím udělat, vole, šípy, vole, mám jich jenom jedna 30, v prdeli, vole, pojď uděláme šípy, vole. No, vole, tam je pírek je hafo, viď. Kolik mám vůbec pírek? 11, dobra, ještě uděláme nějaký šípy. Tak. Ještě jeden. Tak, dobrý. A uděláme nějaký, ty vole, tady to, takhle. Uděláme nějaký zápalný. No já nevím, kde je vlez do sedmičky, ty vole. No, budu muset najít. Nevadí, nevadí, ale já tady mám vole ty buzí, tady tak. No vypadá to, že tohle to bude trošku další, než člověk předpokládal, než já jsem předpokládal. Tohle vyzbírám teda. Ale kompas nechci, rekomendy taky ne. No. Každopádně to jenom prolítnu, protože si zajdu pro baterku.
A baterka vlastně není tady, takže já vlítnu ven, pojedu, musím volet do té sedmičky, vole, já nevím, kde je ta sedmička. A úplně kde je sedmička v les. Ha, já mám nápad, já to tady, já udělám vole dvě epizody a bude, vole. Kde je kubavý les, jo, tady. Jo, a to mám jako vylíst tu na základně, počkej. Počkej, slez, vole, já se podívám, co jich na základně potřebuju. Já mi tu mám pět. Flejry mám. No tak vidíte, nepotřebuji nic. Co můžu říct u nich na základně? Nic, ale potřebuju tam tudy aspoň do té sedmičky, ty vole. Tak jo, hele, já vylezu nahoru. Uteču k sobě domů. Ale nějak je tam v prdeli, ty vole. Pojď, hop. Tak, opatrně. Schoj to, vole. Jsem si to takhle, vole. Pojď za sebe, vole, snek. Tak, napij se, vole. Počkej, dostaneš jedovatou vodu, vole. Tady v prdeli, vole. Jo, tady to znáte, ne? Z jako operačky, vole. Jasně. Tady mám super barák. Tady si pozbíráme nějaký věci. Fuj, Triana! Funding! Jo, to už jsme taky řešili. Co máme tady? A nějaký části, ale já potřebuji tu vodu. Kurva, počkej, ale já to přijávím, kde ta voda je. Tady takhle. Tak voda je někde tamhle. Určitě. Kurva, kde je ta voda? No, tady je jezero. Dobrý, malo. Potom napíš se, vole. Nestýč se vůbec. No, tak. Dobrá vodička, viď? Tak, jde poblej. Tak, pořádku. Pojď, musíme tady rozjebat ty kufry, protože potřebujeme baterku. Tak se modlí, ať nějakou najdem. Já bych řekl, že jsme někdo jiný. Ne, vlastně nejsme, my jsme nechcípli. Je to dobrý, ale. Baterku, vole. Baterku do baterky chci. A jo, baterka. Skvělý. Jedna. Počkej, ne, míček neberu, vole. A, tak jo, tak si hodíme míček, tak, dobrý. A ještě kufru dost. Žádná baterka, ale samý medikamenty. Každý koukám, ty vole, tady je to samý feťák. A má samý feťák, ty lidi jsou strašně feťáci, to je hrozný. Všichni mají ty vole v kufrech jenom samý prášky. Ale baterky, to si nevemou, takovou důležitou věc, ty vole. Pak pojí se další prášky. Na prachy, no, aspoň někdo si vzal něco důležitýho. Pro něj teda. Zase prášky. Uni, vole, uni! Tady to chci. Ještě do prdele, ale já nemám čas. Teď hledám úplně jiný věci než vás. Nemám ještě tohle. Tak. Počkej, ale uni, vole, tady mám ještě kufr. Tak, a v něm je hovno. Nějaký další kufry. A vy jste se udělali zase zeníčko, jo, ty vole. Uni, vole, uni, debile. Dík. Třebu tohle, vole. No, já jsem plný. Moment. Naplníme. Ak. Což je nějaký velký, je, to je chcípák, tohle to je nějaký veliký, je, to musím se říznout, ty vole. Tak, jeden, vole, pojď sem zmrde. Tak, vole, dostaneš taky, vole, pojď sem, vole, to by si říkám, vole, čeho má tady, ty vole. Je, právě jsem tady a pomalu si to. Ještě dáme jedna mrtka, vole. Servání, vole, musel, nabiju si zase, vole, tady benzín. Tak. A tady ten si zeberu. Počkej, no, vole, říkej, to musím oběhnout. Kurňa. A nějaký modrý, vole, bobule. Spapat. Napapej se, bobulí. Tak, ty jsou jedlí, vole. Ty si můžeš dát. To je dobrota, viď? Dobrý, takže takhle. Ty vole. Markry, tamhle. Tohle to je nějaký nasratý, vole, dívej na ně, vole.
Tady lítá nějaký sračky, vole. Co on to tady rozjebal úplně, ten čurán? Seru na tebe, vole, já potřebuju ten vstup. Máš problém? No proto. Já jsem si to myslel, vole, že nebudeš mi takhle. Víte co, ale já zaběhnu domů. A až v další epizodce si zajdeme, vole, proto. Pro ten pedometr a tohle. Jo? To bude asi nejlepší, protože jinak, vole, já než se tam doubalhám, tak to bude do zítra, po zítří. Já bych si musel nejdřív zjistit, kde ten vstup je, já nevím, který vstup je do té sedmičky tady. Moment. Mapa. A mám pocit, ale že ten vstup by měl být tamhle nahoře, někde. Možná. Nevím. No, to je jedno. Já bych to mohl zjistit, ale seru na to. Takže tady jenom zaběhnu domů. Pěkně. Doma už jsem dlouho nebyl. Hodně dlouho. Nevadí. Tam zaběhnu a pak zjistím, kde ta sedmička je ten vstup. Ty vole, oni mě takhle debilně sejmou. No moji vole, já musím nasknu na hovno, to byla Virginka vole, ta kunda vole. No počkej ty svině, já se tam vrátím, uvidíš ty vole, tě rozjebu. Úplně na mraky. No, asi ne. Nevadí vole, jaké to bude stačit. Dělej vole, pláv, ty se zopne, ty vole. Ta voda taky nějaká divná dneska, pojď na to, ty vole. To je nějaká čudná, nějaká ošklivá. Ty vole, vyšťavenej ten čurán. Dělej vole, dejchej. Dejcháš? Hovno dejchá, vole. Dej mi to dej. To nejde ani sebrat ty kytky, ty vole. A nemůžu vyskočit nahoru. O, pojď, pojď. Nejlepší seš, ty vole. Pamatuj si to. Ty vole, tady už jsem dlouho nebyl. Mluvám, že se mi tady jídlo, to mě měl cít, taky asi u mě nikdo dlouho nebyl. Já se tady vole otevřu, doufám, že tady se nikdo nezabydlel, protože tohle to je můj příbytek. Ne, dobrý, jsem tady sám. Sám, samotinky, nějaká voda, hovno vole, tady je malinko, ale nejde z toho pít, vole, to je prdeli. Co mi tady roste, vole? Něco. Aksamitník, vole, mi tady roste pěkně. A co na ty mi zahrádce, roste tam něco? Hovno tam roste. Mám dveře i tady, jo? No jo. Myslím, že je všim, že jsem si udělal dveře i tady, jo? Mám vlastně dveře i tamhle. Jedno, ale tak jo. Tak já to tady ukončím. A ještě udělám teda jednu epizodku, kde půjdeme pro ten pedometr. A pro tu tenisovou raketku. Protože mě to nasralo, tady ta svině, vole, mě jsem rozjebala na hadry. No nic, tak se zatím mějte pěkně. Nezlobte, užijte si. Jak se tomu říká, vole, ten, jo, Mikuláša. Užijte si Mikuláše. No, pak jsou Vánoce, Silvestr, takže na Vánoce pohodička, ale na to ještě často, ještě do Vánoce něco nahraju. Tak se zatím mějte, rok se loučí. Páčko, páčko a nazdar, nazdar.